A teď budeme muset počkat chvíli na pana hýbu. Určitě teprve jako výjížděj. Ano, už jede Luďa, jo. Tamhle vidíte žlutou osobu, co tam jede okolo houfu. Jo. Luďa, jo. A už se tam bíří ála, oranžový kalhoty. Ano, ty to taky jede. Super. A už tam jede pan hýba. A já si vezmu hulky, jdu za nima. A nějaká můda, mi to nevyšlo. Jaký máte pocity, slečno? To vyšlo?